lidi, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát s jedním speciálem, který jste si objednali na Instagramu do dvou minut. Chtěli jste ta nejnebezpečnější přistání letadel, tady jsou. Rozhodně k ním patří přistání přímo mezi auty, které se povedlo letu 1248 v Chicagu v roce 2005. Boeing 737 se snažil dosednout na dráhu během extrémní sněhové bouře. Kvůli sněhu, náledí a zároveň selhání podvozku z runway letoun sjel a prorazil plot, aby se poté ocitl na křižovatce přímo mezi auty. Dvě zároveň úplně smetl. Bohužel střet obra s trpaslíky měl tragické následky. V jednom z aut zemřel šestiletý chlapec. 23. červenec 1983. Před dvojicí pilotů linky Air Canada 143 s 61 cestujícími ve výšce kolem 12 km se rozsvítila varovná kontrolka, která napověděla, že letadlu došlo palivo. Postupně vysadili oba dva motory. Vzhledem k tomu, že k nejbližšímu letišti to bylo zhruba 200 km, zkušeným pilotům se podařilo doplachtit až na původně přistávací dráhu, která ale byla přestavěná na závodní. V tu dobu byla plná lidí a aut. Dvě děti tu dokonce akorát jezdili na kolech. Letadlo bez motorů a bez klaxonu se neslyšitelně blížilo. Stroj přesto jako zázrakem dopadl tupě na runway a nikomu se nic vážného nestalo. Při vyšetřování se zjistilo, že problém byl v digitálním procesoru počítače a špatném přepočtu paliva, kterého mechanici kvůli chybám natankovali jen polovinu. Oba piloti si za svůj manévr vysloužili pochvalu a v okolí improvizovaného přistání jim dokonce byl vztyčen pomník. Přistání bez podvozku se podařilo pilotům Boeingu na lince z New Yorku do Varšavy. Kombinace zaseklého podvozku a přebytku paliva nejprve způsobila, že piloti museli nad přistávacím letištěm dlouho kroužit, aby nějaké palivo spotřebovali a tím eliminovali explozi od tření na přistávací ploše. Samotné tření následně způsobilo ohňostroj jisker a kouře během dosednutí na plochu. Cestující ale naštěstí přežili. Před pokračováním vás zveme na o něco novější kanál do dvou minut plus, které se nejen na katastrofická videa soustředí. Rozebíráme tu nejen, jak dokáží řádit technologie, přírodní živly, ale také to, kam až sahá lidská chyba. Tak tam mrkněte a nezapomeňte dát odběr se zvonkem. Díky moc a teď už rok 1990 a věřte nebo ne, vypadlé okno na lince British Airways, které způsobilo, že pilot byl pod tlakem vysátý z letadla, přičemž ho proudící vzduch obrovskou silou přitiskoval ke střeše kabiny. Jeho nohy zůstaly zaklíněny do řídících pák, které tak kapitán tlačil dopředu, čímž deaktivoval autopilota a letoun zahájil prudké klesání. Do kokpitu v tu chvíli vběhl steward a na poslední chvíli zachytil pilotovi nohy. Museli je tak s personálem držet zhruba půl hodiny, a to i proto, že by uvolněné tělo mohlo vlétnout do jednoho z motorů a mohlo tak způsobit pád celého letadla. Paniku mezitím prožívali pasažéři na palubě letadla, kteří bojovali s docházejícím kyslíkem. Nakonec se ale přistání podařilo a přestože pilot byl desítky minut vystaven mrazu, tlaku, nárazům a nedostatku kyslíku v plicích, stejně jako cestující přežil. Krize v leteckém kokpitu vypukla i během letu DHL Airbus A300 v roce 2003 krátce po startu z Bagdádu. Ve výšce přes 2000 metrů bylo zasaženo levé křídlo letounu samonaváděcí raketou, odpalenou ze země teroristy, kteří tak chtěli dokázat novinářům, co vše dovedou. Exploze sice nenastala, ale vážné poškození křídla mělo za následek požár a úplnou ztrátu všech tří hydraulických systémů řízení letu. Piloti přistáli jen řízením motoru, a to tak, že ubírali a zároveň přidávali na jeho pohonu, během čehož se jako na horské dráze podařilo naklánějící se a kroužící letadlo dostat pomalu k zemi. Za maximálního vypětí nervů se pilotům podařilo dosednout, a to těsně vedle přistávací dráhy. Tak co? Jak rádi lítáte? A chtěli byste o něco víc takových delších do dvou minutovek? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase brzy. Adios amigos, čus!